masky na obličeji z řady Hemp Beauty Collection. Složení masek obsahuje unikátní kombinaci za studena lisovaného konopného oleje a nejúčinnějších přípravků moderní kosmetologie. Produktová řada obsahuje dva typy masek, čistící maska s mletým konopím a rajčatovým extraktem. Hydratační maska s konopným olejem a beta-glukanem. Před použitím masky je nezbytné se odlíčit a vyčistit pleť obličeje. Naneste hustou vrstvu masky, vyhněte se oblasti očí. Nechte působit 15 až 20 minut. Umyjte teplou vodou a naneste krém. Masky pomáhají rychle a snadno uvést pokožku do pořádku, navrátit jí krásu a svěžest. Hemp Beauty Collection, krása dostupná každému.